v duelu, který nakonec Chomutov ovšem prohrál. Radegast Index za měsíc říjen počítáme znova. Michal Gulaši si převezme, nebo už si převzal trofej pro vítěze zářijového bodování. Po prvním zápase v říjnu tedy vede Red Holland z Pardubic. Michal Trávníček je na druhém místě se 7 hity a 5 zblokovanými střelami. Michal Trávníček mimochodem ty 2 poslední zápasy odehrál na beku. Tak univerzál, jo, ne každý hráč tohle zvládne a je to svým způsobem v dnešní době obdivuhodné, protože zorientovat se na beku je přeci jenom pro útočníka samozřejmě složité, ale já si pamatuju v Pardubicích pod Milošem Zíhovou, my jsme měli přetlak útočníků, hráli jsme na 4 útočníky a 1 obránce. Ty 2 leva se tam točily vlastně na levých prknech pod sebou, taky to fungovalo. Takže je to spíš o dohodě, o tom, a Michal Trávníček je zodpovědný hráč směrem dozadu, umí to, nevím, jestli umí pozadu, to jsem si nevšiml, ale asi jo, takže to je samozřejmě v nadsázce, ale dá se to zvládnout. O bruslení Michala Trávníčka bych raději nepochyboval, aby si tě nenašel někde na ledě. Mě už ne. No, nikdy nevíš.